Zdravíme! Říkáme si Steny a Glenny. To už vám je asi jasný. Chci vám jenom říct, že jak vidíte na našich videích, ty drastické scény, jak mě třeba mlátí lopatou, nebo mi baseballkou rozletí ruku, lopatou po hlavě a já ho lopatou se středem, z kola, přepáskovaný, no, takže mám hlavu. Nikdy to nezkoušíte doma, protože tohle můžou zkoušet jenom pravý kaskadeři, jako jsme my. OK? Co bys k tomu řekl ty? Nedělejte to doma. Bolí to. Hodně to bolí. Ale vy byste taky třeba, že byste se ještě zabili. My vám to ukážeme, OK? My vám ukážeme to, co nesmíte dělat doma. Připravený. No, Ty vole. dobrý, vypěte to. No, vidíte, no, soupiš. Nebo tohle. No. Tomu se říká profesionál. Takže ticho, takže neskoušejte to doma. Nikdy.